Spalty. 15. září 1944. Bílá pláž Pelálový. Vojn Miller. První divize námořní pěchoty. A jdeme na to. Bezukázky začáteční. Hej ho lidi, vítáme vás po dlouhé době v Call of Duty. Netfakci. Počka, čím se bojuje? Mise Spalte, pata. Oh. Takže sakra. Dymovnice čtyřkou, nebo kvečkem, podle toho, jak to máš nastavené. Jo. Ty máš plán jmenovat? Jo. To je mise krátká docela. Taky zajedeme rychle. Tak. Ale docela lagovačná, pokud palíš. No jo, no. Tak mi nikde nepřebije, no konečně. Sakra. Tak, spaleno, zničeno. Dobře, tak to je jenom dobře. Já se jenom dívám vlastně nějaké palíš. Tak. Ty jo, ježišmarja, já nehořím taky. Dobre. Počkat, my jsme trochu zaseknutí. Jdeme zpátky. Jo. Jde mě slyšet dobře? Jenom jo, jde tě slyšet dobře. Dobře, tebe taky, tak to je dobře. A ty nemáš plamenomet? Nemám. Aha. Jongové. Tady jsou další. Dobře, já mám stálých 30 fps, takže to je dobré. Aha. I s tím ohněm. Jo, to je. Teď možná slyšíte v pozadí shakes and fidget, ale to... To bude já jsem hned. Ho měl taky v Call of Duty Black Ops 1. Jsem mrtvej? Já vidím, jsem vedle tebe. Aha, a zrovna při ukazce jsem měl shakes. Jo? Ale tak to jsem ještě nezvyšoval zvuky, že? Aha. Musíme vypalit ty plamenometná hnízda asi. Teda plamenometná, minometná. Tu jde přebět s tou garantkou, ne? Jo no, to v žádné hře nejde přebět, jenom tady prostě. Já nevím, proč s ní nešlo přebět v té druhé světové, asi to nemělo mechanismus. Člověk chce bět, jo tak. Ani jeden, dobré. Odkud? Aha. Banzai. Zase mě zabil. Mě zabil. Aha. Nevadí, to se nám tady uložilo, myslím hned. Tak to jsme najednou umřeli. Jo, tady učima. Jo, jsme tu. Výhoda Call of Duty, ukládá se to co minutu. Nebo co dvě, maximálně. A pětiminutové mise. Tahle je fakt krátka, to se dá proběhnout do 3 minut. Znožuju. Tak, tam to nechám odbouchnout, tady se ho zabiju. Jak se mi... Bodnu ho, schovám se. Přebiju si jak a mě... vidím, že chceš já nechápu, jak mě můžou zabít hned. Už jsem u tebe. Tak to, dobré. Nastavil si lehkou obtížnost? Jo, tu nejlehčí branec. Možná tady jich je právě hodně na to palení, no tak to tu je těžší trochu. A nebo mě zblížky, tak a to je, zes... není kamoš. Postoupím. Sakra, jsem trefil kamoše. Jo, už jim proč mě zabijí na ranu, oni nabíhají s těma arisakama. Dobré. Tak, ale XP se tu hodně dobře. A tu hodím granát. Sakra. Arisakači. Zase kamoš mi tam vstoupil. Tak. OK, tak co teďka? To je všechno? To je myslím všechno, celá mise. Jo, je to všechno. To byla nejkratší mise ve hře, asi nejspíš určitě. Byl si o 1000 bodů lepší. Tak. To by bylo konec v tomto partu. Jo, nejspíš jo. Teda v misi, páté. Takže to by bylo vše a v příštím partu čau.